Ahoj, mám tu pro vás giveaway. Všechny informace budou vypsány dole pod videem, tak je nezapomeňte zčeknout. Ale bude 5 výherců, tak jdeme mrknout na to, co můžete vyhrát. Všechny balíčky si budou podobné. Vždycky tam najdete Alverde tělové máslo, čistič štěců Ebelin, vanilkový sprchový gel Alverde plus ještě jednu věc navíc. Stačí pod videem napsat 5 vašich nejoblíbenějších kosmetických produktů. Neexistuje špatná odpověď. Prostě se jen podělte o produkty, bez kterých nedáte ani ránu. Za mě je to asi řasenka, korektor, věci na obočí a rtěnky. Jaké konkrétně se u mě dost mění? Inu, blogery týda. To je asi všechno. Mrkněte dolů do infoboxu, držím vám palce a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!